A doufám, že se bavíte dobře. A mám svůj luk. Perfecto. Why didn't I pack all my equipment together? Vysílačka? Miss Croft? Anyone? Come in! Miguel? Where are you? Damn! Okay. Čemu to? Aha, okej, okay, už to chápu. Aha, no to můžu rozříznout, anebo naskočit. Tak, come on, come on. Wow, tam bych nechtěl spadnout. Tada. Tak, tady si to si vezmu. Miguel? I don't like this. Miguel? Where are you? Oh no. Miguel? Miguel? To je bota. Vidíš to? Ach, skrvavená bota. Vezmeme si tady stromeček. Miguel? Ty krása, to jsou nějaké vnitřnosti, nebo co to je? Shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit, druhá. Kočičky, kočičky. Pojďte se pomazlit. Tak ať jsem od bláta. No, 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 no. Holy shit. Holy shit, takovej lak. Holy shit. Kde? Kde seš, kočičko? Hajzle. To čumíš, vole. Got to be careful here. Patu na tebe? Co to je pata? Jo, peta. OK, to není dobrý místo. Kočičky jsou... Kde seš, kočičko? Oh yeah. Ne, nech mě, teď máš v hlavě. Umři, umři kočko, ty vole.
Další. Umři. Ty vole, dva šípy, vole, tři šípy. A nechce umřít. Čtyři šípy. Co dělá? Ona je asi mrtvá, vole. OK. Umři, vole. Umři. Oh. Ah! Než vytáhne ten šíp, to je... Dělej. Jo, aha, ona nemá šípy. Ty krása. Bacha, aby si nenarazil na Black Panthera. Aha, ok. Bye bye. Ty krása, co to bylo? Aha, ok. Hezky, hezky, hezky. Podni, podni, podni. Yeah. A mazlíme se. A mazlíme se. Ty krása. To byl mazec. Další. Další namazlení. Pusinka. Kočička, no. Agresivní kočička. Pustý, proč se odnáší kočku druhou? Ona bojovala s kočkou, jednu zabila, druhá utekla potom. Tak to byl bullshit, takové zvíře má velkou sílu na to, aby to takhle rukou zastavila před systém, no. A jako jo, no, ale tak. Víš jak. Je zraněná, no. Tak jdeme dělat nějaký léčivo, chleba 4, rohlíky. Zajdi tam do. Potřebujeme udělat nějaký ohníček, nebo něco. On zatím udělala jenom ohníček. Potřebujeme nějaký šípy, protože už nemáme šípy. Je zraněná, nevím, co s ní mám dělat. Tě. Že by tady bylo nějaký léčivo? Jako... Nevím. Jako jo, no, bullshit to byl, to by ta kočka by jenom mé sežrala úplně jak nic. Nůž, nenůž, to, kdyby měla cokoliv, to, tak by ji prostě dostala. Total. Jo, F1 to heal, OK. Pustě. To nevěděl, že se dá také healovat. Či tady. Taky další věci, tady taky něco je na zemi. Další hýly. OK, běžíme nahoru. A co, jak se vám to líbí, ta grafika je fakt boží, jako. Musí trošku vychytat ty ovladače, protože se mi to občas jako posekává. Mám to teďka na 60 fps a občas mi to jako dropne. Jonah! Dobrý, jo. Kudy má? Ale tamhle nějaký... OK. Je něco, co můžu sebrat. Beru. Píčky. Hop. Tady něco je, hele. To.
This is a fabric. Tak, tady musíme nahoru. Co, myslíte, že je to docela akční? Dá se to? Je to takový akčnější, nebo... Byť byl rozkousaný, Jonah. To blbne. To nebyl, dejte to tam někdo. Ale, našla cepíny. To je dobrý. To je šikovný. Holka volá. Tak se mějte, tři, čau čau. Hola, hola, holka volá. Hezky. To se jenom zdá. Má halušky. Do you know what happened to Miguel? He didn't make it. No, to byl Miguel, ten sežraný, okay. What's wrong with your arm? Some sort of parasite. Ty krásu. Wormwood, but doesn't grow around here. Let me see. What are you doing? If we leave it in there, it'll only get worse. Sit. You sure you know what you're doing? I had something similar happen to me when I was a child in Egypt. I won't lie, it's gonna hurt. Mm-hmm. You think that storm from earlier was the storm? The one from the mural? I don't know. Oh yeah. I think maybe we should stop and take stock. We've been pushing so hard forward. Flying into that storm. I didn't think it was gonna be that bad. Well, I should have insisted we turn back. I mean, I get it. You lock onto a problem and everything else just disappears. Jonah. Hey. I'm with you. It's my choice. Most of the time. But if we die, who stops the cataclysms? Who keeps Trinity from doing what they want? Sometimes I feel like I have to keep going, and if I don't, then I'll just let everyone down. But maybe for the sake of a few hours. To dělá citlivku, ne? To je dobrota. Maybe we should give him a name. Okay. Eli? No, my cousin. He's always trying to get under my skin. Goodbye, Eli. Nechtěl bych mít pod kůží takovýhleho přišeráka hnusného. Thanks. We should go. If we can find Kowak Yaku, we can rest for the night. Sounds good. Okay. I think we can see the village through the vines over there. I'm glad you stayed at the crash site. Well, if you were out there, I wanted you to be able to find me. I had a flare gun. So... Yeah, I think Miguel was heading toward it when... Poor guy. Tamhle něco taky. Okay, založíme ohníček. I was trying to figure out if the water was clean. Got my answer. Two upgrades available, jo? Even all that stuff you said about the cataclysms. Upgrading weapon. I believe that if it is true, it's important enough to die for, or for Trinity to kill for. So this is really about revenge. No, when I took the key, I also felt a power pulling me towards something. It's real. If you felt a power pulling you when you took the key,
Is it in your head now? No. Pustě. When Dominguez took the key. Pustě. Strong, how can you be sure? Let's just find Kwakiaku, okay? Okay. You know, if it was about revenge, I'd understand. Would you though? Wouldn't you rather be somewhere warm and dry with a beer, maybe a friendly stranger to flirt with? Yeah, I would. Like. To si děláš prču. It's not revenge. Můžeš vypadat normálně jako Lara. Jako stará Lara dokonce. Hustě. Necháme si klasiku. Cepíny, dobrý. Vylepšil jsem si něco, nějaký skiny. Skilly, mám jeden skill point. Co to je? Automatic loot enemy skilled by stealth takedown, ok. Ok. To tady. Gain ability to harvest dart potion, venom from spiders and beetles. Harvesting require makeshift knife. No, tak co si tady mám vybrat? Zatím jenom jeden point, možná budeme šetřit ještě. Never slip or grabbing ledge. Okay, more reaction time for traps and gambling enemies. Still kill takedown without alerting nearby enemies. Že tohle je takový jako stealth, dá se říct. Tohle to je takový jakože přežití, survival. A tohle to je takový jakože offense, jakože tap C to impact the wall, take no damage at all. Aha, ok. Jo, to se bude hodit, když budu padat. A tohle ještě já nevím, lebo. Tak jdeme dál. We can get through here. Give me a hand. Ty sula. Pusty. Máme nějaká vesnička. You see that? It must be Kwakiaku. We have to get down there. Ale musíme opatrně. Come on, stay close to me. This is definitely not a path. 60% procesoru a já proč se mi tak přimrdává ta hra? Ale mě to dělá i Chrome klasický. Je v pohodě. A co hraješ na chys teďka? Ty kráso. I'm okay. Just a couple more steps. Hraješ taky Tomb Raidera? You're all right. I'm okay. No Man's Sky, aha. Aha, za chvilku se půjdu na chvilku podívat na GTAčko, okay. Já myslím, že nějakou dobu budu hrát tohle, protože mě to docela baví. Maybe we could lift it with those counterweights. No money, no. No money, no funny. Tak. You wanna try it?
I think I'll stick to the bottles you found in the cargo from the plane. There might be a release valve on top of the water tower. Našli jsme? Našel jsem nějaké lama figurín. You know, if I had known how much time I'd spend in the wilderness, I'd have paid more attention in boys. It's too heavy. Give me a hand. Come on. Pomoc ženský, dělej. Ale kdyby tady byla kooperačka ve dvou, to bylo super. Co s tím? Neříkej, že tady mám jako střelit. Ale co s tím? Musím mít někde, kde přivázat, že jo? There might be a release valve on top of the water tower. Ah, já jsem tam málem žuchnul, to. Tady. Aha. Tamhle. OK. Jo, už to vidím. Už to vidím. Já vím, co mám dělat. Far Cry 5? Far Cry 5 jsem nehrál, abych pravdu řekl. Ale chtěl bych. Ještě jako hodně her, který...